Asi to tam pichni do toho sena. Tej moreně to tam mají tak pichni. Víš sám? Teta ti to pomůže, ona ti ukáže. Jo. Tady na moře, jo? Oko, oko, druhé oko. Ale počkej, ale čekal se vlastnost, víš? Takže třeba... Nos udělám jaký? Já umím. Nos to nemáme. Tak černý, jo? Máme nos černý, fixe, tady. Já že taky napsat. Já tam dám Mývaj na to se bude horší vám, jo? Tak. Jenom se tam nenamotejte, někdo smů. Ta pomůže tak tu druhou ruku, nebo kde má předek? Aha, to nejde lepší. Dobrý, ano, pěkné. Však je horko. Tak, dobré. A jenom tu druhou si tam dostanete. Baruška vám pomůže, tak vám už má dostávat. Hařeno, pokloň se, už jde jaro. Opatrně, teda bude krásná. Mám to vzdobnou. To nebudu vidět za vlasy. Ona se dívá na bok. Červenou, nějakou barevnou. To pichníte to přes, až to tím slání.
zima nějak. Odstrojí. Co chceš? Teto, ukaž ten šátek, já to položím na to ty kamínky, děcka si to pak z toho vezmu. To tak dejme tak... to tam dolů, ne? Po průdě, já to tam ani budu tady čekat na to. Nepložím to tady, ať nespadnu. Ježi, babu. No to musíte hodit tam, tady se zadrhne. Aspoň 3 metry tluje. 3 metry jste ho vzal. Thank you.
zapomněla vzít rukavice. Jo to. No, je. Tak co, mám ti to podržet? Já jsem to viděla.